Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Ako sa hovorí, aký otec, taký syn. Můžete mi říct, proč mluvím slovensky? Možná budu točit ve slovenštině. No, prostě jaký otec, takový syn. A u Boleslava II. To platí dvojnásob. A ne, nemyslím tím, že vyvražďoval své příbuzné, ale tím, že jak se něm píše, byl zbožný a velmi dobrý, stejně jako jeho otec. Ale kvidolandé, vždyť vyvraždil celý rod slavníkovců. Nebojte, jak to bylo s těma slavníkovcema, k tomu se ještě taky dostaneme. Ale teď k věci, nebo spíš k panovníkovi. Když se Bolek číslo 2 ujel trůnu, počínal si nesmírně dobře. Pokračoval v zakládání kostelů a klášterů a i díky jeho ségře Mladě se svolením od papeže založil pražské biskupství. I vlastně díky tomu jsme získali větší církevní i politické postavení v Evropě. Avšak v čem se mu dařilo hůř, byla zahraniční politika. Například ztratil hodně území po jeho otci, takže nám de facto zbyla jen rodná česká kotlina. Po jeho smrti jeho sestry Doubravky si navíc zhoršily vztahy s Polskem, které však nakonec dobře udobřil. A třeba během sporu o dědictví svaté říše římské mezi bavorským vévodou Jindřichem II. A císařem Otou II. Se Boleslav společně s Poláky přidal na stranu Jindřicha. Na neštěstí však Jindřich skončil ve vězení a Ota proti Bolkovi vytáhl. Avšak Boleslav nájezdy odrazil a Ota s ním nakonec uzavřel smír. A nyní k těm slavníkovcům. Abych to vysvětlil pro ty, kteří neví, o co go. 28. září 995, tedy přesně 60 let od zavraždění svatého Václava, vpadla přemyslovská vojska do Libice nad Cidlinou, aby zde vyvraždili významný rod konkurující přemyslovcům, slavníkovce. Tak to aspoň vysvětlují učebnice dějepisu. Jenže pozor, vše to bylo úplně jinak. Cože? Vysvětleme si nejprve, kdo slavníkovci vlastně byli. Byl to sice významný bohatý rod, to ano, avšak přemyslovcům nesahali ani po paty. Navíc oba rody byly velcí spojenci a pravděpodobně i příbuzní, takže nebyl důvod, proč by rod měl být zlikvidován. Takže kdo stal za jejich vyvraždění? Určité indicie nás vedou k šlechtickému rodu jménem Vršovci, o kterých ještě uslyšíte. Vlastně příčina jejich sporu se slavníkovci je ještě zajímavější, než byste čekali. Celé to začalo, když k slavníkovskému biskupovi Vojtěchovi, později svatému, přiběhla jedna žena, která podváděla svého manžela z rodu Vršovců s nějakým biskupem od slavníkovců. Vršovci, kteří se nevěrnici chtěli pomstít, žádali Vojtěcha o její vydání. Ten však odmítl a navíc zastal i jejího přítele, biskupa. Vršovci tedy vyhrožovali pomstou Vojtěchova rodu, což se nakonec vlastně i stalo. Jinak Vojtěch jeden z mála vyvraždění přežil. A možná se ptáte, a proč teda přemyslovci s tím nic neudělali, když to byl jejich příbuzný rod? No, je možné, že Vršovci přemyslovce přesvědčili o jejich vendetě. A je i možné, že přemyslovci nějak finančně či vojensky podpořili. Avšak za to určitě nemůže Boleslav II. V tu dobu totiž ležel bezvládný v posteli, takže ho kolegové možná rozhodli za něj. Však my víme, jak to v té politice chodí. Kujme pikle, kujme pikle, obvykle i neobvykle. No a jak jsem se již zmínil, Boleslav své poslední chvíle strávil na lůžku s mozkovou mrtvicí, na kterou možná i zemřel. Celkem se oženil dvakrát, ale dodnes se vedou diskuze, že to mohlo být i vícekrát. Jeho první, možná manželka, byla anglická princezna Adivea. Jejíž jméno je vedeto na dobových mincích. Další, o něco známější, stále však záhadná manželka je kněžna Emma. Nejpravděpodobnější verze hovoří o tom, že byla původem italská princezna a vdova po západofranském královi Lotharovi I. Kolik manželek přesně Boleslav měl, se můžeme dohadovat. Avšak víme, že měl 4 syny. Boleslava III., Oldřicha, Jaromíra a Václava,
který však zemřel již v mládí. A tihle tři rošťáci udělají pěkný bordel v Čechách, který bude trvat dlouhých 13 let. Avšak to si necháme na příště.